Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude random vlog. Právě je úterý ráno, myslím, že asi 9 hodin nebo 10, nevím. Každopádně já tady teď pro vás točím Get Ready With Me do letadla. Pokud na tohle video vlastně koukáte, tak to video už vyšlo, takže jste ho viděli. A pokud ne, tak se určitě mrkněte. Ale jo, už mám natočený záběry těch věcí a teď jdu točit, jak se líčím. A pak ještě natočím try-on záběry a je to hotový a může se jít stříhat. Jinak dneska je venku strašně hezky. A vůbec nevím, co dneska budu dělat. Právě tady byl pošťák a přivezl mi tenhle ten balíček z Nine. A Nine se teď mi poslali vlastně něco na léto, protože teď vlastně letím na dovolenou a je to teda novinka od Calvin Klein. Tak to jdeme rozbalit. Přišly mi teda tyhle ty nádherný pantofle od Calvin Klein. Vybrala jsem si teda takhle červený a už se nemůžu dočkat, až se vezmu na pláž. Když tak jsou opět ze stránky Nine, odkaz na ně budete mít v popisku videa. Právě 5 hodin odpoledne a já jsem asi nejšťastnější člověk na světě, protože jsem právě konečně dostříhala to Get Ready With Me. A to video má teda 7 minut, dala jsem si na něm dost záležet, stříhala jsem ho vlastně už dopoledne asi 2 hodinky a teď jsem k tomu vlastně namlouvala ještě audio asi hodinku, takže doufám, že se mi to video líbilo, protože jsem si s ním dala docela dost práce. Jinak já jsem si poslední dobou strašně oblíbila písničku Starboy od The Weeknd a k tomu je udělaný takový edit na Chrise ze Skamu, takže to já teď jako úplně miluju. To je třeba úplně dokonalý. Jinak já jsem se vám skoro celý den ani neozvala, protože nebyl ani nějak důvod, já jsem vlastně jenom dělala na tom videu, pak jsem si byla na půl hoďky zaběhat a potom vlastně přijel ten kurýr. Je 5 hodin, takže třeba za hoďku si budu udělat večeři a asi si k večeři udělám tmavou housku s mozzarellou, ještě nevím, doufám, že máme mozzarellu. Jsem se rozhodla, že si začnu balit oblečení do kufru a zatím to teda vypadá takhle, no. Vytáhla jsem třeba hromadu věcí ze skříně a pochybuju, že to na tý dovolený všechno unosím, ale prostě musím to mít sebou. Takže já to jdu ještě nějak naskládat a doufám, že se tam bude vejít. Dobré ráno. Dneska už máme středu a právě asi 8 ráno. Já jsem si tady udělala snídani. Jinak k snídani jsem se udělala bílý jogurt s ovocem a müsli. Mám tady i cappuccino a jdu si teda pustit asi nějaký videa. Už je 10:30 a já už jsem teda namalovaná, už jsem byla i běhat, už jsem se stihla dát i sprchu, tak jsem se teda domalovala. A mám ještě hodinku čas a pak jdu teda k té kadeřnici na melír. Důvod, proč k ní jdu, je vlastně ten, že jak jsem byla v konci března, myslím, v tom salonu v Praze na ty vlasy, tak nebylo to úplně podle mých představ. Já jsem ty vlasy chtěla ještě světlejší, se to jakoby rychle vymylo a je z toho takovýhle ombre, což se mi úplně nelíbí a ombre už jsem teda po mých minulých zkušenostech nikdy nechtěla. Takže celkově chci ty vlasy nechat ještě zesvětlit, aby to bylo podle mých představ a chci si dát teda nechat melír. Celkově chci ty vlasy nechat na léto zesvětlit. Jinak já mám oblečení už vlastně skoro zbalený. Tady je to celkem narvaný, ještě tam teda není úplně všechno. Tady mám takhle deku, spodní prádlo, tady budu mít plavky a takovýhle plážový věci, ještě tam nemám teda kosmetiku, to si tam dám až před odletem. A mám tady dost bordel, no, teď. Jinak relax mě zásoboval takovouhle bednou plnou relaxu a jsou tam různý příchutě a novinky, já jsem teda tohle myslím, že zrovna novinka a neskutečně mi chutná ta aloe vera, miluju.
pití, ve kterém je aloe vera. A moje nejoblíbenější teda příchuť od relaxu je mango. Takže mi můžete napsat do komentářů, jaká je vaše nejoblíbenější. Já jsem měla chvilku čas ještě, tak jsem se pustila první díl Prolhaných krásek, protože jste mi to strašně doporučovali. A i kamarádka mi psala, že až dokoukám Skam, tak se na to musím kouknout. A zatím to vypadá docela lákavě, takže jdu zkouknout ještě aspoň kousek druhého dílu a potom už teda jedu do toho salonu. Takže já jsem teď s mamkou v autě a my jsme teď byli na jídle, původně to byl, měl být oběd, ale byla z toho večeře, protože už je asi 5. A teď si jdeme ještě pro latte do Kosty a byli jsme teda obě s mamkou na nechtech. Ahoj všichni, takže už je čtvrtek a my jsme teď s mamkou právě byli nechat vytisknout nějaký dokumenty kvůli letenkám. Pojedeme na chatu, protože můj děda má narozeniny a pojedeme teda koupit ještě něco dobrýho aspoň. Takže já se vám pak ozvu. Už nemůžeš. Jak se cítíš po tom kopci? No hrůza, 32 stupňů nebo kolik. Taková bez stínu, hrůza. Mátaj auto. Dobrý. To zatím jenom toto. On miluje hořkou čokoládu. To je překvapení, oni nevědí, že přijedem. Ale mátaj auto, tak dobrý. Ty jsi se tak lekli. Pozdrav do videa. Ježiši Maria. Ahoj, čau. Tam je všechno. Je jenom skleničky. Tak už je večer, my jsme přijeli asi před dvěma hoďkama domů. A já už jsem teda vykoupaná. Mám tady strašný chaos, velký postel, zítra to teda musím dobalit. A v sobotu už letíme, takže strašně moc se těším. Jinak už asi nebude co točit, takže já se vám ozvu zítra. Ahoj všichni, už je pátek odpoledne a my jsme teď s mamkou jeli koupit ještě nějaký jídlo, nějaký drobnosti, pití a byli jsme vyměnit eura. A teď zajedeme teda ještě na kavčo, potom někdy přijede taťka, teď těším a zítra odlítáme. Tak jsme se nakonec dali klasický latte. Tím mechanikem. Máma mechanik. Co děláš, mami? No musím dofouknout to kolo. Kur to ucha. Lol. Lol. Tak jo, už mám teda finálně dobaleno. Trošku vás provedu tím, co tady mám, takže tady mám takhle kraťasy a sukně. Tady mám většinou takhle halenky, košile, nějaký trička. Tady mám mikiny, vzala jsem si tu od Victoria's Secret, pak tady mám takovouhle z H&M-ka. Kardigan a trička a tílka. Tady mám kšeltovky, mám s sebou jednu LA, dvě Yankees a Calvin Klein. Tady mám takhle knížku a ještě nějaký trička. Tady mám plavky, spodní prádlo a pod tím zipem mám teda ještě pantofle, ručníky a kosmetiku. Beru si ještě tuhle Guess Crossbody, tam budu mít mobil a peněženku a v této velký teda to už jste viděli v minulém videu, tady mám teda přibalený ještě takhle plavky, zrcadlovku se stativem a je to docela těžký, ale whatever. Tam mám teda věci na sebe. Takže já bych chtěla tohle video nějak ukončit.
Už je teda pátek večer, v tuhle dobu už zítra budeme sedět v letadle a strašně moc se těším. Teda zbaleno, už jsem si teď umyla i vlasy a zítra teda kolem asi 12. jedeme do Berlína. Určitě sledujte můj Instagram, protože tam budou všechny fotky z dovolený, můj Instagram máte tady. A bude napsaný i v popisku videa, takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo, byl to spíš takovej random vlog takových úryvků 3 dní před dovolenou, abyste spíš věděli, jak to u mě před dovolenou vypadá. Takže doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, nezapomeňte zanechat like. Mějte se krásně a ahoj! Do you come back?